Mám trošku problém, já jako pro mě si, to mě slavinky, já jsem dělala jeden takový klip a mě ten styl trošku k tobě jakoby nesedí. Sedí mi k tobě taková ta chvíle, kdy říkáš, že bys mi dopřel vozeč, jo. Ale takový ty, jaký hledíš tou růží, ty vole. Jsem taky jako nevymyslel. Jaký bylo to natáčení? Nejlepší, jo. Bylo to strašný, ty vole, jsem bojoval, ty vole. Jsem musel jít na balkon. Kouřit. A ty holky na sebe nechají šáhnout i potom, nebo jak to je? No, tak to jako nevím, kámo. Co není hodně ptal takový věci. A to musím, vole. To by byl potom bulvární, jo. Kdyby se těch barmanů, to jsou hezký. To zase někdo říká, že to je trapný, bez pecka. Jenom, že ten nepochopil, že tyhle to, jak oni tam plivou ten oheň, tak ten oheň symbolizuje to šukání. Jo, takhle. No to musíš říct, vole. To říkám, vole. To tady říkám to tady normálně naživo. Když napsat, tady máte video a ty ohně symbolizují brdání. Proto oni to jakoby, že to je pliv, vole, a pak pliv dohromady, rozumíš, chápeš? Takže prostě jeden pohled, druhý pohled a... Říkám, jako jak tam, že na ní myslíš práci a rád odepisuješ její zprávy, ale tak právě se u toho tak blbě směju, že jo, prostě jakoby to je tak, jako no, prostě já ten práci nikdy nebudu a prostě nebudu rád odepisovat na SMSky, i když možná vlastně ale kecám. líbí se mi jako na začátku spáčí se ten gauč. Jak se ten gauč, to bylo ještě vychytanější, tam byla scéna, když jsem dělal to přeskočit a skončit v leže, že jo. A jsem to přeskočil, vole, a dopadl jsem a ten gauč se celý propadl, že? Takže největší, ty vole, error, co tam měl dát. Když jsme otvírali to šampaňský, který tam rozlívám v TD. Nealkoholický, ty vole. Nealkoholický šampaňský, že jo, tak já jsem jenom otočil ten kof, že jo, který to snídá. A ty vole, vystřelilo to, by to prolítlo kolem buka, ty vole, prostě. Taky to tam chtěli dát, nedali to tam. A mě točíš, furt, jo? Ne.